Hezké odpoledne a požehnanou sobotu. Vítejte v našem programu. Byl jsem požádán, abych vám představil Roberta Fajta, nejmladšího syna profesora Valtra Fajta. Bude vyprávět své osobní svědectví o tom, jak ho Bůh dovedl tam, kde je dnes. Začněme modlitbou. Nebeský Otče, děkujeme ti za příležitost svědčit o tobě a o tom, co jsi v našich životech vykonal. Prosím, požej Robertovi a dej mu slovo, aby mohl o tobě svědčit. Modlíme se ve tvém svatém jménu. Amen. Dobré odpoledne všem. Všechny vás zdravím. Když jsem viděl fotku, kterou jsem dala Maleka, málem jsem se nepoznal. Zdá se, že jsem za poslední čtyři roky přišel o hodně vlasů. Rád bych vás všechny přivítal, ať už na Zoomu nebo na YouTube. Ať už nás sledujete odkudkoliv, poslední dva roky jsem přemýšlel, zda sdělit svou osobní zkušenost a myslím, že toto je ideální platforma, jak to udělat. Mnozí si všimli změn, ke kterým u mě došlo, ale nebyli schopni pochopit, proč těmto změnám v mém životě došlo. Poslední dva roky pro mě byly náročnou cestou, a tohle je dobré místo, kde se o tom s vámi můžu podělit. A doufám, že to osloví mnoho lidí. Nemyslím si, že to bude tak poutavé a nabité ponaučením, jako například svědectví mého otce. Ale víte, já jsem. Státou vyrůstal ve víře, zatímco můj táta potřeboval mnohem víc přesvědčování, byl velmi tvrdohlavý, stejně jako já. Já jsem velmi tvrdohlavý člověk. Musel jsem se naučit spoustu věcí a získat hodně víry, abych se vrátil ke svému životu. Zajímavé je, že jsem nejmladší syn a můj otec kvůli mě začal hledat pravdu začal hledat odpovědi u Boha. A mně se stalo to tež. Před dvěma lety se mi narodil syn Lévy a právě proto jsem začal sám hledat pravdu. V mém životě byly tři situace, kdy jsem se vrátil k Bohu. Poprvé jsem se nechal pokřtít, když mi bylo 21 let. Všechno to však byly krátké časové úseky, a mohu-li to tak říct, byl jsem více ve světě než s Bohem nebo ve víře. A to mi bylo 21 let, pak když mi bylo 29 nebo 30 let, to už si přesně nepamatuji, to bylo po druhé a naposledy před dvěma lety, když mi bylo 35, teď je mi 37. A když se ohlednu zpět, vidím skutečnost, nebo to, jak nás Bůh v životě vedl, až když svůj život odevzdáme Bohu a jeho službě, to je zajímavé, protože tyto tři příležitosti souvisely s událostmi, které se staly v mém životě. Uvědomil jsem si, že Bůh ode mě nikdy v životě neodejmul ochranou ruku. Jak možná víte, ze svědectví mého otce, když jsem byl malý, probíhal v našem domě duchovní boj. Můj otec v té době hledal pravdu a myslím, že mě Satan použil, aby ho od pravdy odradil. Já tomu říkám satanské útoky. Jako dítě nebo kojenec jsem byl stále velmi nemocný. Trvalo to asi rok. A asi 20krát jsem byl v nemocnici. Já si to samozřejmě nepamatuju, ale tak mi to bylo řečeno. Když mi bylo 19, měl jsem problémy se srdcem. Tyhle problémy jsem měl vždycky. Ale v 19 to vyvrcholilo. Byl mi diagnostikován vlčí Parkinsonův bílý syndrom. A když se podívám zpět na události, když jsem se znovu vrátil k Bohu, bylo to v mých 21 letech, asi rok nebo rok a půl po infarktu, když jsem se vrátil k Bohu. Když mi bylo 29 let, měl jsem vážnou autonehodu a málem jsem se odstl v ohrožení života, ale vyvázl jsem z ní bez větší újmy. Ale o tom se zmíním později. Bylo to velmi zajímavé. V druhé Petrově. 2.20 je napsáno: Jestliže totiž poznáním Pána a Spasitele Ježíše Krista unikli po skvrnám světa a byli jimi znovu přemoženi, jsou pro ně poslední věci horší než první. Znamená to, že když hledáte pravdu a pak upadnete a přidáte se ke světu, je mnohem těžší se vrátit zpět a znovu najít cestu k Bohu. Z mého života je to zřejmé, že to tak funguje. Co se týče domácího prostředí, můj otec doma přísně prosazoval biblické učení a životní styl. Uvědomuju si, že ho lidé sledovali a domnívám se, že byl vybrán, aby na zemi splnil určitý úkol. Mnozí ho posuzovali podle toho, co učil byl to velmi věcný člověk a jakmile přijal pravdu, studoval, zkoušel a sám si dokázal určité věci, například učení o zdraví, které testoval v laboratořích, a biblické učení a tak dále. Jakmile něčemu uvěřil a přijal to, byl rozhodnut. Pak to přísně prosazoval i v domácnosti. A Ellen Whiteová píše, že máme v domácnosti Zavést pořádek. Čas je velmi krátký. Žijeme v nebezpečné a bezprecedentní době. Je důležité, abychom v domácnosti zavedli pořádek, ale byla vždy zajištěna správná rovnováha. Když procházíme procesem ospravedlnění a posvěcení, měníme se okamžitě. Určitě ne. Samozřejmě jsem díky tomu měl základy, ale přeháněl to někdy otec v některých věcech? Určitě ano. Měl vždycky pravdu v tom, jak se choval a jak se nás doma snažil vychovávat? Ne vždycky. Takže za nás všechny. Já jsem nejmladší, mám sestru Tánu a bratra Martina. Doufám, že jednoho dne řeknou svá vlastní svědectví. Nejsem si jistý, jestli moje sestra už řekla to své, ale myslím, že jsem první. Ale bylo by dobré slyšet i jejich svědectví. Chci jen rychle projít časový rozvrh. Vím, že nemáme moc času a možná je to příliš dlouhé. Asi to budu muset zkrátit v minulých pěti až šesti letech, vlastně začnu dřív, když mi byly asi tři nebo čtyři roky, koupil táta farmu. Koupili jsme farmu v montáž, ale jeho partner ho po několika letech, asi po dvou letech, nechal na farmě samotného a zanechal mu spoustu dluhu. Takové a podobné věci se mu přihodily na začátku jeho cesty. Díky nímž měl silnou víru a jako rodina jsme prošli mnoha zkouškami. Potom v dětství, když mi bylo pět až deset let, jsem byl docela věřící. Vlastně jsem byl věřícím celý život. Nicméně jsem se dost bouřil proti mnoha doktrínám, protože jsem chtěl zapadnout. Věřil jsem však písmu, které jsem měl v sobě. Takže můj otec. A ani ne můj otec, ale pokud jde o spochybňování mého výkladu události posledních dnů, nikdy jsem se těchto věcí nebál. Nikdy. Vzpomínám si, že jsem se díval na fotografii. Na toto období mám jen pár vzpomínek. Když mi bylo asi sedm let a byl to obrázek, grafické vyobrazení Ježíše, přicházejícího na oblacích s tisíci a tisíci anděli. A ten mi utkvěl v paměti. Vzpomínám si, že jsem si řekl: Jasně, nemůžu se dočkat. Takže v tak mladém věku jsem už byl duchovně založený, pokud se to tak dá říct. A také jsem se v mém mladém věku stal terčem útoku. Chci se o tom jen rychle zmínit. Stalo se něco, co nechápali ani moji rodiče, když jsem měl před očima obraz nebo nadávky které se mi honili hlavou, to mě opravdu trápilo. Dokázalo mě to opravdu rozrušit a hodně jsem kvůli tomu brečel. Tehdy mi bylo asi šest let. Rodiče nechápali, co se děje. V té době to chápala jen moje sestra. Řekla, když jsem byla mladší, taky se mi to stalo. Nesnášel jsem to, ale časem to vypršelo. I já osobně jsem byl svědkem několika zázraků v našem domě. Bylo to v době, když jsem byl ještě malý. Stalo se, že jsme nějakou dobu neměli žádné jídlo. Seděli jsme u stolu, neměli jsme žádné jídlo. Můj otec si sedl a modlil se. Řekl, děkujeme za jídlo, které dostáváme. Bylo to zajímavé. Zazvonil zvonek, vstali jsme, ke dveřím to bylo jen pět vteřin. Otevřeli jsme dveře a podívali se dolů. Byl tam koš plný jídla. Bylo to velmi zvláštní. Byl jsem toho svědkem a stále si to pamatuju. Tyhle věci se staly. Bylo i hodně dalších, ale všechny si je nepamatuju. Nemůžu si je pamatovat všechny. Jindy se stalo, že moje máma těžce onemocněla. Nevím přesně, co jí bylo, ale myslím, že jí selhali ledviny. Byl jsem dítě a pamatuji si, že byla velmi nemocná a málem zemřela. Skolabovala a museli jsme ji odvést do nemocnice. Trvalo to pět minut, málem nás opustila. Otec za mnou přišel a řekl, Vidíte? Byl to dost tvrdý chlap a myslím, že v té době nechtěl navenek ukázat svou slabost nebo zranitelnost. A řekl: I muži mohou plakat. Staly se i jiné věci, ale tato událost se mě hluboce dotkla, protože moje máma byla velice starostlivá a v našem životě nám hodně pomáhala. Můj otec. Měl v životě jiné úkoly a povinnosti. Byl svým způsobem taky starostlivý, ale matka byla v rodině velmi důležitá. Můj otec také dostal sepsy, která může být také životu nebezpečná. Později v budoucnosti se stalo mnoho věcí. Pokaždé, když táta chodil na evangelizační přednášky, něco se stalo. Buď se něco stalo mé sestře nebo mé matce. Moje matka jednou upadla a následkem toho měla několikanásobnou zlomeninu kloubu. Způsob, jakým se to stalo, nebyl normální. Když upadla, měla prý pocit, jako by ji někdo stlačil obrovskou silou. Byly to zajímavé časy. Chodil jsem na Helderberg Kálič, odkud jsem odešel ve čtvrtém ročníku a chtěl zkusit něco jiného. Přestoupil jsem na státní školu Somerset West Primary a byla to pro mě veliká změna. Bylo tam hodně prázdných řečí, byl jsem vystaven světskému životnímu stylu, špatné hudbě, začal jsem používat sprostá slova. Vždycky jsem byl v velmi vnímavý tlaku a vlivu kolektivu. Chtěl jsem zapadnout Poslední dva roky základní školy jsem tedy opět přišel do Helderbergu a o pár let později jsem šel do Boverly a spřátelil se s několika dětmi adventistů sedmého dne. Když mi bylo asi 12 až 13 let, neposlouchali jsme doma určitou hudbu. Nesměli jsme poslouchat hudbu jako Bon Jovi nebo Deflect, ale všechny ostatní děti tyto kapely poslouchali. A moji kamarádi, ve sboru si ze mě dělali legraci, protože jsem tyto kapely neposlouchal. Smáli se a říkali: Haha, neposloucháš žádnou hudbu, nevíš, o co přicházíš, a tak podobně. A tehdy začala moje pubertální vzpoura. Když jsem se rozhodl, že chci zapadnout mezi ně, ať se děje, co se děje. Ale musím zopakovat, že jsem vždycky měl základy, které mi poskytli moji rodiče. Rodiče některých jiných dětí se sboru byly schojivavější než můj táta a moji rodiče. V tomto období to tedy bylo těžké. Už jsem se zmínil. Toužil jsem po normálnosti, po tom, abych zapadl do světa. V době, kdy mi bylo 10 až 15, jsem začal chodit na střední školu. Když mi bylo 16 až 18, bylo to opět těžké období. Našel jsem spoustu nových přátel a začal jsem dostávat pozvánky na párty. Doma jsme samozřejmě byli vegáni, jedli jsme zcela vegánskou stravu. V té době jsem se velmi styděl zvat přátele k nám domů. A tak jsem se co nejvíce vyhýbal tomu, abych si domů zval přátele, ať už ze světa nebo z církve. Bylo to kvůli těm návykům, které jsme měli doma a které jsou samozřejmě při zpětném pohledu dobré. A teď s nimi stoprocentně se stotožňuju. Jednou jsem šel ke kamarádovi, bylo mi tehdy 15 nebo 16, snědl jsem sandwich s kuřecím masem a majonézou. A bylo zajímavé, že se mi na kůži objevily vyrážky. Vypadal jsem jako malomocný, Vypadalo to hrozivě. Přišel jsem domů a máma se zeptala, co se stalo, co jste jedli, co jsi to udělal. Tak jsem mi to řekl. K mámě jsem byl vždycky otevřený. Tak jsem mi řekl, že jí jsem jedl kuře. Máma řekla, vidíš, takové věci bys neměl jíst, protože tvé tělo na to není zvyklé. V té době byli stále velmi přísní. Zejména táta, ale také nás nechali se svobodně rozhodnout, i když nás stále řídili. Já jsem to udělal znovu. Šel jsem k jinému kamarádovi a snědl jsem zase něco jiného. Už si nepamatuju, co to bylo. A opět jsem měl vyrážku po celém těle. Stalo se mi to několikrát, možná pětkrát, šestkrát, sedmkrát v životě. Byl jsem velmi tvrdohlavý. Stále jsem a tak jsem udělal to znovu a opět se objevily vyrážky. V průběhu let to přešlo, ale nějakou dobu to trvalo. Další věcí byla sobota. Sobotní den. Byla to pro mě velká zátěž. Vím, že to zní nemoc hezky, ale nechápal jsem hodnotu šabatu. Tak, jak ho chápu teď. Nikdy jsem to tenkrát pořádně nepochopil, Až v posledních dvou letech vždycky to bylo svým způsobem pro mě břemeno. A nikdy jsem nechápal, proč by to mělo být potěšením, jak píše Ellen Whiteová. Takže jsem nikdy nemohl pozvat své přátele domů a myslím, že to ovlivnilo i mé rodiče. Nikdy jsem o tom nepřemýšlel, určitě to na ně ale mělo vliv, jak jsem se choval a cítil. V té době jsme také založili kapelu. Nevím, jak se mi podařilo zmanipulovat mámu, aby mi koupila elektrickou kytaru. Stalo se. Dostal jsem pěknou červenou elektrickou kytaru. Myslím, že ji ještě stále mám. Já a můj kamarád ze sboru jsme založili kapelu s dalšími dvěmi kamarády, kteří nebyli ze sboru založili jsme pankovou kapelu. Někdy jsme hráli u ohňu v lese a měli jsme i několik koncertů, jestli se to tak dá nazvat. Hodně jsme zkoušeli a v tomto období jsem objevoval nové věci. Začal jsem zkoušet alkohol, bylo mi asi 17 nebo 18. V 17 letech jsem ještě chodil do školy, ale byl jsem hodně zlobivý. Jednou v noci jsem se vyplížil z domu. Dělal jsem to několik nocí. Šel jsem s kamarádem, bylo mi sedmnáct, jemu šestnáct. Šli jsme do klubu, opili jsme se. Vyhodili nás a bylo nám špatně. Takže jsme druhý den nešli do školy. Začal jsem poslouchat špatnou hudbu, heavy metal nebo hard rock a začal jsem pít. Neměl jsem žádný problém. Myslím, že to byla jen vzpoura. Chtěl jsem zkusit něco jiného, než v co jsme věřili. Chtěl jsem být svobodný. Pak mezi svými 18 až 20 lety, někdy v tomto období, to byl můj otec velmi zaneprázněn. Pořádal evangelizační kampaně a bylo pro ně těžké být sám mimo domov. Takže sebou si brával maminku. Byl jsem nejmladším a v té době mi bylo asi 18-19 let. Odešel jsem bydlet ke svému staršímu bratrovi a jeho ženě. V té době byli nomov manžele. Začal jsem studovat IT kurz. Seznámil jsem se s dalšími kamarády, kteří samozřejmě pili a kouřili, takže jsem začal kouřit, bral jsem lehké drogy, nic vážného, ale začal jsem si dopřávat věci, které bych neměl. O rok později jsem kurz ukončil. Ve druhém ročníku jsem odešel, nechtěl jsem pokračovat a zůstal jsem doma. Rodiče se vrátili a dali mi ultimatum. Buď budeš studovat, nebo se o sebe budeš muset postarat sám. A tak jsem se rozhodl studovat elektrotechniku. Takže jsem pokračoval ve studiu elektrotechniky. A v tomto období, když mi bylo 19, abych se vrátil ještě k jedné příhodě, která se mi stala. Zkoušel jsem s kapelou. Na naší zkoušce bylo docela velké publikum. Hráli jsme hard rock. Já byl rytmický kytarista. Spíval jsem, spíše křičel jsem. Je mi to teď trapné, ale bylo to tak. Skákali jsme nahoru dolů, šíleli jsme. Tehdy jsem na srdci ucítil něco zvláštního a přemýšlel jsem, co by to mohlo být. Později, když jsme se pak balili, a já si stěžoval, že mi nepravidelně buší srdce, a jeden z mých přátel mi řekl: To se stává. Stává se to často. Je to velmi nepravidelné a je to velmi zvláštní pocit. Nevím, jestli měl stejný problém jako já. Tehdy jsem začal trochu panikařit, ale on mi řekl, že se mu to stává to samé. Tak jsem si řekl, že to nic není. Pak jsem mi všechny. Svezl domů, bydleli na různých místech, a když jsem přijel domů, rodiče byli doma, a já jsem řekl mámě a tátovi, že se mnou není něco v pořádku. A řekli mi, abych se šel vysprchovat a uvidí se, jestli mi pak třeba nebude lépe. Vrátil jsem se, lehl jsem si do postele, ale oni viděli, že něco není v pořádku. Zvedl jsem se a řekl jsem, já necítím levou ruku. Táta poznal, o co jde a tak jen řekl, pojedeme do nemocnice. Než jsem došel k autu, můj nervový systém mi úplně vypnul zrak. Oslepl jsem. Vzpomínám si, že jsem seděl v autě, jeli jsme dolů, kde byla pohotovost a já řekl tátovi, jsem hotový, omdlím a od té doby si na nic nepamatuju, ale vím, že jsem byl asi čtyři nebo pět minut v bezvědomí. Dostal jsem dva nebo tři elektrošoky a pak se jim podařilo rozběhnout mé srdce. Bylo to děsivé. Vzpomínám si na jeden elektrošok a pak jsem opět upadl do komatu. Vzpomínám si, že jsem tam viděl stát maminku, ale tím to neskončilo. O několik měsíců později jsem podstoupil operaci. Vlčí Parkinsonův bílý syndrom znamená, že máte v srdci nerv navíc. Myslím, že to je ono a to způsobuje nerovnováhu v tom, jak krev cirkuluje do srdce a ze srdce ten nerv museli vypálit. Byl to náročný zákrok. Po skončení operace jsem šel za doktorem a zeptal jsem se ho, má vliv na to, co se mi stalo kouření. Řekl, neměl by kouřit, není to dobré pro tvé srdce. Řekl jsem, na to jsem se neptal. Ptám se, Zda kouření přímo ovlivňuje nebo přímo souvisí s tím, co se mi stalo. Řekl: Ne, to ne. Tak jsem šel ven si zakouřit. To bylo ode mě velmi hloupé. V té době jsem pokračoval ve svém dosavadním způsobu života, protože v této chvíli jsem byl v pořádku. Ale stále jsem měl spoustu záchvatů, paniky, Kvůli svému srdci. Ale bylo to z mé vlastní hlouposti, protože jsem pil a kouřil a podobně. Ale musím zopakovat, že jsem měl stále ty biblické základy. To je důležité říct. V tomto období jsem měl několik blízkých přátel a moji blízcí nevěřící přátelé. Mnohé z nich jsem poznal. Nebylo to během této srdeční události, ale v tomto období, kdy mi bylo 20 až 21 let, pocházeli z nejrůznějších špatných poměrů, z rozvrácených rodin, z těžkých situací a vlastně k nám chodili rádi, protože se u nás cítili dobře. A hodně se s námi modlili a tam se věci začaly trochu měnit. Znovu jsme se odstěhovali z domu, protože můj otec opět měl další evangelizační misií. Myslím, že to bylo na rok nebo na dva. V té době jsme se také přestěhovali do Riverside Dale, kde táta koupil farmu. Přestěhoval jsem se tedy k bývalému adventistickému kazateli a jednomu ze svých přátel. Který nebyl z církve. A než jsem se vrátil k Bohu, zase jsem hodně pil, bral drogy, kouřil, až jsem se nakonec rozhodl: Ne, už to nemůžu dělat. Když jsem se ohledl za svým životem, řekl jsem si: Ne, nemůžu. Chci najít pravdu a chci se usadit. Přestal jsem kouřit, nechal jsem se pokřtít. Spolu se svým dobrým přítelem Jeremy Stanley a obaj jsme začali organizovat studium Bible pro naše přátele. Zpočátku se nám dařilo, ale netrvalo to dlouho. Asi půl roku byl jsem ještě mladý a v té době na mě přátelé hodně tlačili, protože jsme byli skupina přátel, dobrých přátel, drželi jsme spolu, pomáhali jsme si ale myslím, že to bylo hlavně kvůli osamělosti. Já jsem nedokázal zůstat ve víře. Jednou jsem byl pozván do hospody. Pomínám si, že to bylo tehdy, když u nás spala moje máma. Přišla na návštěvu a řekla, nechoď tam. Ale já jsem řekl, neboj se, nic se nestane. A v té době jsem byl opravdu zakotvený v pravdě. Cítil jsem to tak. Tak jsem šel do hospody, vešel jsem dovnitř a všechno bylo divné. Bylo to jako v nějaké hře, všechno bylo tak všední a já z toho měl špatný pocit. Tak jsem tam šel, poslouchal jsem kapelu, nepil jsem aniž jsem nekouřil. Když jsem vyšel ven, s mým autem se začaly dít divné věci. Spustil se alarm. Neříkám, že by to mělo být něco nadpřirozeného, ale alarm se spustil. Nemohl jsem se dostat do auta, nemohl jsem vypnout alarm, bylo to velmi divné. Přemýšlel jsem o tom a když jsem přišel domů, řekl jsem to mámě. A ona mi řekla, jen buď opatrný, synu, jen si dávej pozor. A netrvalo dlouho. A začal jsem být znovu vtahován do světa. Byl jsem sám, rodiče byli někde daleko, sestra, myslím, v Anglii, bratr už byl v té době v Kanadě. Myslím, že v Kanadě. Ano, myslím, že tam byl. Takže jsem neměl žádnou rodinu, žádnou podporu, nic takového. Celé toto období od mých 20 do 30 let, bylo dost náročné. V těchto letech jsem neměl žádný duchovní život. Hodně jsem pil, hodně jsem kouřil cigarety, jedl jsem všechno, co se plazilo. Nebral jsem drogy příliš často, nebyl jsem na nich závislý, ale zkoušel jsem je. Spousta mých kamarádů v tomto období, když mi bylo asi 27, my jsme prostě spolu brali drogy, ale oni se stali na nich závislí a ztratili nad tím kontrolu. Jeden můj kamarád dokonce šel do vězení, ale už je na tom mnohem lépe. A hodně spolu mluvíme o tom, co se děje ve světě. Někdy spolu studujeme Bibli, je to krásná zkušenost. Ale on s tím měl opravdu velký boj. Hodně mých kamarádů s tím bojovalo. A to byla ta špatná věc. Pak jsem měl pár kamarádů a my jsme přestali brát drogy. Ale začali jsme víc pít. Rodiče na mě neměli v té době žádný vliv. Někdy jsem se snažil modlit, ale bylo to marné. Bylo to ze špatných pohnutek. Byl to život plný píchy, žárlivosti chtíče. Byly v něm také deprese, hněv, úzkost. Byl to špatný život. Ne dobrý život. Tehdy jsem si myslel, Bůh nám nedláždí cestu. Všechno musíme udělat sami. To bylo mé tehdejší přesvědčení. Protože jsem se modlil zbytečně. Modlil jsem se ze špatného důvodu, je to jedna z nejtěžších zkoušek, kterou musíte projít. Musíte pochopit, jak Bůh funguje. Moje myšlení bylo, myslím, že to bylo v době, kdy mi bylo nejhůř. Když jsem byl na cestě ke smrti, byl jsem ztracený. Je to stejné, jako kdybych vůbec neexistoval. Je spousta možností, Začít a víte, mohl jsem být jedním z těch, kteří budou ztraceni, ale v té době mě to neodradilo. Takže jsem prostě pokračoval. Zapomněl jsem také říci, že v té době jsem poznal svou ženu. Stále jsme byli spolu. Poznal jsem ji, když mi bylo 22 let, ale nechoval jsem se k ní vždycky hezky. Neměl jsem na ní vždycky ten nejlepší vliv. I když nebyla z církve a stále není členkou církve, v této fázi si však dobře rozumíme a uvidíme, co se stane. Takže když mi bylo 29 let, teď se chci vrátit k té auto nehodě. Když mi bylo 29 let, pracoval jsem pro společnost Mixit. To je společnost pro zasílání rychlých zpráv. Většina lidí to zná. Pracoval jsem tam dva roky, pak firma zkrachovala a já jsem přišel o práci. Bylo to těžké období. Byl jsem bez práce asi sedm měsíců. Na rok jsem se přestěhoval ke své přítelkyni, své současné ženě a její sestře do bytu. V té době jsem hledal práci, měl jsem odstupné z předchozího zaměstnání. V té době jsme byli na večírku, jeli jsme autem mé švagrové, která ho řídila. Přijeli jsme tam, něco jsme vypili, nebylo to nic přehnaného. Na zpáteční cestě pršelo a na R44, na cestě do Stanlibuše, byla mokrá cesta sjela mírně mimo silnici. Bylo to obtížné. Na silnici nebyly vidět žádné pruhy. Sjela kolem mimo a úplně ztratila kontrolu. A my jsme se řítili proti zdi asi 110-120 km v hodině. Trhl jsem s ní dozadu. Nevím, jestli jsem tím neudělal ještě více škody než užitku, ale trhl jsem s ní dozadu na stranu, a celé auto se převrátilo, několikrát jsme se převrátili, narazili jsme s autem na stěnu a vyvalili se po jejím boku na vrchol a na břeh. Manželka a její sestra vyvázli z auta s minimálními problémy. Ale já zůstal uvnězněný vevnitř. Auto bylo na střeše, měl jsem zakliněnou nohu, ani nevím přesně kde možná trčela z okna, ale vím, že jsem měl nohu zaklíněnou. Z auta se začalo kouřit. Bylo to děsivé. Nakonec někdo za náma zastavil, bylo jich asi pět nebo šest, zvedli auto natolik, abych mohl se z toho dostat. Natrhl jsem si vazy v kotníku a při nárazu auta jsem si natrhl několik svalů okolo klíční kosti. Ale jinak nic se nestalo. Žádná zlomená kost, nic vážného. Střecha na mé straně byla úplně promáčknutá, asi tak hluboko, že kdybych tam seděl a byl připoutaný, pravděpodobně bych byl mrtvý. Probudil jsem se na straně říče, švagrová byla někde jinde, Tohle bylo další z mých zastavení, když jsem chtěl udělat rozhodnutí. A opět ne ze správného důvodu. Ale posunulo mě to správným směrem. Začal jsem poslouchat Grahama Maxwella, cítil jsem boží přítomnost, ale nebylo to pevné rozhodnutí. Pořád jsem byl někde dole. Bylo to pro mě těžké. Stále jsem neměl práci, Stále jsem věřil, že si musíme razit cestu sami. Když mi bylo 30 let, našel jsem si novou práci, kterou mám dodnes. Jsem obchodním ředitelem společnosti zabývající se náborem zaměstnanců v oblasti obnovitelných zdrojů energie. Vlastně jsem se na ně obrátil, aby mi našli práci a nakonec jsem pro ně začal pracovat. V tomto období jsem méně chodil na párty. Nastoupil jsem do nové práce, byla to docela náročná práce a musel jsem se naučit spoustu nových věcí. I v tomto období se mnou byl otec stále v kontaktu. Stále mi každý den volal a ptal se mě, jak se ti daří v tvém duchovním životě. V tomto období jsem také začal plánovat svůj život se svou manželkou. V té době byla jen mou přítelkyni, ale já se těšil na nové začátky. Když mi otec zavolal, neměl jsem velký zájem mluvit s ním o duchovním životě. Vždycky jsem říkal jen, hm, je to dobré. Můžeš mi prosím tě pomoct vydělat nějaké peníze? Protože on byl vždy dobrý ve stavění domu a prodávání domu a tak. Tak jsem mu řekl, jen mi v tomto pomoz. Nechci slyšet tyhle věci. Když mi jednou v roce 2015 zavolal, řekl mi o nové encyklice Laudato Si, vysvětlil mi, co se stalo, o čem je ekumenické hnutí. Řekl jsem, že je to zajímavé, ale žil jsem si dál svůj život. Když mi bylo 32 let, oženil jsem se. Byli tam i moji rodiče, bylo to trochu trapné. Pozval jsem všechny mé přátele. Příbuzní mé ženy přijeli z Pretorie. Bylo to trapné, protože jsem stále pil a kouřil. A ve svůj svatební den jsem si takovou zábavu nemohl odepřít. Tu a tam jsem si potají zakouřil. Moji rodiče však byli úžasní. Drželi se stranou a nakonec nám pogratulovali. Zajímavé však je, že právě v této době jsem si začal uvědomovat, co hřích dělá s lidskými životy. Začal jsem si vzpomínat, ani ne, že bych si to pamatoval, ale začal jsem vidět, co dělá hřích. Viděl jsem rozvody, všechen ten alkohol. Rozhlédl jsem se kolem, v rohu seděl můj jeden kamarád, který byl také rozvedený. Prožíval těžké období. Přišel ke mně a řekl: Můžu se seznámit s tvým otcem? V té době, i když mi bylo 20 až 30 let, jsem nikdy nepřestal mluvit o věcech, které jsem věděl, o událostech posledních dnů, o víře, o plánu spasení. Mluvil jsem o tom, i když jsem pil alkohol, a většina z nich. Byla pod vlivem alkoholu, ale pamatovali si mnoho věcí, kdo byl můj otec, a tak se tento přítel zeptal, jestli by mohl mluvit s mým otcem. Přistoupil k tátovi a pozdravil ho. Ahoj, valce! Podal mu ruku a zdálo se, že je na dně, úplně na dně. Viděl jsem, jak se tyto věci začaly dít. Někteří z mých tehdejších přátel skončili ve vězení nebo se stali závislými. Ale v té době jsem ještě neodevzdal svůj život Bohu. Byl jsem stále tvrdohlavý. V 35 letech, o tři roky později, jsem si postavil vlastní dům. Tato práce pro mě byla dar z nebes. Bylo to ve West Somersetu vedle golfového hřiště country klubu. Když mi bylo 34, rozhodl jsem se založit rodinu. A v 35 letech se mi narodil Lévy. Chci jen říct, že až do této chvíle se můj otec snažil ze všech sil, aby mě získal. Hodně se za mě modlil a já mu chci poděkovat za všechny jeho modlitby a také Francisi de Plessisovi, pokud se na to dívá, mnozí z vás ho znají. Myslím, že je mu už 90 let, nebo něco přes 80. Nedávno jsem ho potkal a on mi řekl, že se za mě modlil celých 40 let. Říkám, jsem ti za to vděčný. Snažím se říct, že nemůžeme změnit způsob, Jakým lidi věci vnímají, ale můžeme se za ně modlit. Víte, můžeme se snažit předat jim poselství, ale jen Bůh může skutečně změnit naše srdce. Pokud hledáme pravdu, musíme mu dovolit, aby vstoupil do našich srdcí. Můžete někoho bombardovat pravdou, ukazovat mu důkazy, ale bez moudrosti od Pána to nemá smysl. Proto je mým oblíbeným veršem přísloví 9, verš 10. Počátkem moudrosti je bázeň před Hospodinem a poznání svatého je rozumnost. To ve mně rezonovalo. Je to můj oblíbený text, který ukazuje, že moudrost můžeme získat pouze skrze lásku k Bohu a skrze pochopení toho, kdo je Bůh. A pochopení jeho lásky k nám. Takže v tomto období to bylo náročné. Stále jsem kouřil a pil, pokud to tak mohu říci. Stále jsem kouřil marihuánu, ale jen příležitostně. Leví se narodil s těžkou dětskou kolikou. Bylo to extrémní, ale také my jsme vytvářeli podrážděnou atmosféru. Já i moje žena. Jsme byli velmi netrpěliví lidé. Během této doby moje práce kvůli tomu hodně utrpěla. Nemohl jsem se na nic soustředit. Vše, čeho jsem se v práci dotkl, a bylo to opět něco neobvyklého, něco nadpřirozeného, protože vše, čeho jsem se dotkl, každý klient, se kterým jsem mluvil, každý zákazník, každý obchod prostě selhal. Trvalo to asi měsíc a půl a všechno se pokazilo. Skoro jsem to vzdal a říkal jsem si, co budu dělat. Chtěl jsem od toho všeho utéct. Opustit rodinu. No, to bych neudělal, ale měl jsem takový pocit. Mít dítě bylo v té době spíš břemeno než radost. Probíral jsem to s mým otcem. V té době jsme si začali budovat lepší vztah. Řekl mi, náš dům je vždy otevřený, můžeš kdykoliv přijít. Odpověděl jsem, ale to není to, co chci dělat. Chci vybudovat vlastní domov. Řekl mi, modlete se za to. A já jsem řekl, dobře, dobře, to je ono. Děkuji, uvidíme. Řešení tohoto problému bylo stále obtížnější. Neměl jsem žádnou podporu. Matka mé ženy byla v té době velmi nemocná a moji rodiče byli velmi zaneprázněni. Věděl jsem, že můj otec hodně pracoval a potřeboval mačinu podporu, ale neměl jsem tady ani žádné sourozence, takže nám s dítětem neměl kdo pomoci, bylo to opravdu velmi těžké. Jednou, když mu bylo jen pár dní, musel jsem ho vzít do nemocnice, protože hlasitým pláčem téměř přestal dýchat. Bylo to těžké. Tehdy jsem cítil, že už nemohu dál, že už to nevydržím a tak jsem se rozhodl modlit. Řekl jsem, jsem připraven odevzdat se ti a dát ti svůj život. Řekl jsem, ale změň můj život, Bože, Změň mé okolnosti, mou práci a všechno ostatní. Pomoz mi a já ti odevzdám svůj život. Bylo to zajímavé. Když jsem procházel tímto obdobím potíží, po modlitbě jsem si řekl, že počkám a uvidím. Nepřestanu pít a kouřit. Uvidím, jak se tento vztah s Bohem bude rozvíjet a bude pokračovat. Ukazuje se, že sami nedokážeme přestat hřešit. Bůh nás změní skrze víru a vztah s Ním. Začal jsem číst Bibli a v té době se začaly dít určité věci. Začal jsem číst Bibli ducha proroctví, stále jsem kouřil, ale postupně jsem přestával. Bylo pro mě těžké přestat pít a kouřit. Ale po nějaké době, když jsem začal více chápat plán spasení, a když jsem začal chápat, co pro nás Bůh udělal, přestalo to být v mém životě důležité. Jednoho dne jsem se v té době vracel domů z Kapského města, byl jsem ještě v Kapském městě, dojížděl jsem tam ze Somerset West a opět se stalo něco zvláštního. Nechci tím nic naznačovat, ale měl jsem zapnuté rádio a kanál přeskočil na jinou stanici, o které jsem si myslel, že je to kanál naděje nebo biblický kanál. A ozval se tam hlas. Měl jsem si to zapsat, vím, že jsem si ty tři verše nezapamatoval. Opakoval tyto tři verše. Byly to z Evangelia, myslím, že to bylo Matouš, Marek nebo Lukáš. A pak přeskočil na Genesis. Opakoval ty tři verše a já si říkal, to je zvláštní. Chtěl jsem se vrátit k hudbě, kterou jsem poslouchal předtím, ale nemohl jsem ji najít. Přišel jsem domů za otcem a řekl mu: Dnes jsem slyšel tyto tři verše a nevím, co znamenají. Táta řekl: Dej mi trochu času, uvidím, co to znamená. Později mi zavolal a řekl: To je úžasný pohled na plán spasení. Bylo to zajímavé. Začaly se dít takové a podobné věci. Znovu jsem byl pozván na oslavu, jeden z mých přátel měl narozeniny. I tehdy jsem začal cítit něco podobného, jako když jsem byl v hospodě, když mi bylo 21. Teď to však bylo v mnohem větším měřítku. Úplně to změnilo můj pohled na témata, o kterých mluvili. A způsob, jakým se chovali, bylo to, jako bych byl úplně mimo své tělo, obrazně řečeno. To, čeho jsem byl svědkem a rozhovory, které jsem poslouchal, bylo to velmi zajímavé. Jeden z nich byl o tom, jak se škvaří sádlo. A pak někoho pomlouvali a já si řekl, měním se, moje víra a můj pokoj začaly velmi růst. Pět měsíců před začátkem COVID-19 jsem se začal měnit. Začal ve mně proces posvěcování. Bylo to pro mě zajímavé. Rozhodl jsem se, že musím začít hledat jiné možnosti. Možná opustit město a otevřít tím prostor pro další možnosti. Tak jsem dal svůj dům na prodej. Nevěděl jsem, jestli ho mám prodat nebo ne. Nebylo to nejlepší prostředí. Byla to uzavřená komunita. Nebyl to velký dům, a měli jsme dítě a psy, tak jsem ho dal na prodej. Pár lidí se přišlo podívat. Na prodej byly také další domy, ale žádný z nich se neprodal. Tak se stáhli z trhu. Pak přišel jeden pár, prohledl si dům a řekl: Koupíme ho za vaší prodejní cenu. Prodali jsme ho. A teď žijeme tady, ve skvělém domě v Radlow Park. Je tu krásná příroda. A přesně to jsem vždycky chtěl. Jsem připraven přijmout cokoliv, co bude následovat. Vím, že to trochu natahuji, ale chci říct, že si myslím, že už nám moc času nezbývá. Toto je můj názor založený na podrobném studiu Daniele, Matouše 24 a zjevení. Myslím, že na to musíme začít pracovat. Jsem velmi rád, že jsem mohl vydat své svědectví. Doufám, že se dostane k mnoha mým přátelům a dalším lidem, kteří prošli podobnými zkouškami jako já. A věřím, že získají přesvědčení, že druhý příchod Ježíše je za dveřmi. Děkuji vám všem a dovolte mi krátkou modlitbu. Děkuji ti, Bože, za tvou moc a milost, za ospravedlnění a posvěcení, které nás proměňují. Dovol, prosím, aby naše svědectví a poselství šířila dobrou zprávu o tobě. A prosím, aby nás vedl Duch Svatý. Pomoz nám, abychom zůstali věrni tvému slovu a měli v nádobách dostatek oleje, až se vrátíš na oblacích. Modlím se ve jménu Ježíše. Amen. Děkuji ti, Roberte, za tvé silné svědectví. Pevně věřím, že Bůh. Volá svůj lid, své děti ze všech oblastí života ke svému brzkému návratu. Děkujeme všem, kteří se k nám připojili a děkujeme vám, pokud chcete přispět. Přeji všem požehnanou sobotu.